Fyzicky panem inženýrem Zikmudem, nebo tady Mirkem, jestli to tady smím říct, a jestli to není příliš velká drzost. V roce 51, když se vrátili z první cesty, tak v Praze ve Slovanském domě byla jejich přednáška. A tam samozřejmě bylo neuvěřitelně nabito. Navíc to bylo za hluboký komunismu, když se tak maximálně mohli na Slovensko, když jako byly nějaké úplně možnosti cestování. A tyhle dva, jako jestli pro ně poplatí jsou legenda, tak je nesporně. Tyhle dvě už tehdy legendy tam tady přednášely. A když skončili, tak samozřejmě jak na pana Andřeho a pana Zikmunda se vrhlo obrovské množství lidí. A já jsem šel za panem Zikmundem, to si samozřejmě nemůže pamatovat, a on mě podal ruku. A já musím říct, že to jsem asi 3 hodiny, jsem se té ruky nedost, to mě připadalo, jak by mě políbila Marilyn Monroe, a ta mě teda nepolíbila, ani jsem s ní neměl žádný intimní styk, ale i když toho lituju, a ona již je tady. No a pan Zikmund mě teda podal ruku, a to samozřejmě dávno zapomněl, a já jsem opravdu si tu ruku ani neměl. A jsem každému vykrádal, že mi podal 50% handelky a řeknu, že mě podal ruku. No a tak já bych po 60 letech chtěl opakovat, Mirku podal mi ruku ještě.